Máme pro vás páteční novinky, vítejte u nich, vítejte u uh, tohohle z toho, doufám, cca hodinový videa, ve kterém si budeme povídat, co se zase stalo ve světě videoher. Stalo se toho docela dost, jak už jsme říkali ve středu, tak uh, tenhle ten týden se neslo ve znamení dvou velkých přenosů o dvou známých hororových sériích. Silent Hill máme za sebou ve speciálním videu, uh, který teda nás překvapilo, že vás příliš nezajímalo, to nechápu vůbec. A dneska se budeme povídat o Resident Evil, protože uh, tahle série se taky dočkala svý včerejší noční prezentace, ale kromě toho taky se o tom Hillu, protože uh, o těch hrách se zase objevují nějaké nové informace, taky o God of War, o Bungie, která se chtějí vrátit k maratonu, a to neznamená, že budou někde běhat. Uh, pak taky o Final Fantasy, o Alanovi Vejkovi a taky třeba o Českých pilgrims. To všechno a určitě i něco navíc. Však nás znáte. Jdeme na to. The <laughs> She's lost, no matter what. Máme za sebou další noční přenos zaměřenou na slavnou japonskou hororovou sérii, tentokrát ovšem nikoli od Konami, ale od Capcomu řeče o Resident Evil Showcase, což je věc, která se vysílala v noci ze čtvrtku na pátek. A po přibližně půlhodinovém odpočítávání nabídl Capcom dalších. 30 minut, dá se říct, docela výživného obsahu, který si schrneme v těch nadcházejících minutách. A jenom podotknu, že pokud byste si chtěli připomenout celý ten přenos, a nebylo by to vůbec od věci, protože se v něm nachází videa z těch her delší, než umístili autoři na svůj oficiální kanál, kde najdeme samostatně stojící jenom ty trailery, tak si můžete užít třeba i hlas Duka, který se stal průvodcem tohoto speciálního vysílání, který byl stylizovaný do podoby takový návštěvy toho titulního hradu. Pojďme ale na ty jednotlivé novinky a na konkrétní tituly. Jako první přišla řada na Resident Evil Village. Dočkali jsme se pochopitelně nový upoutávky, která prezentovala tu chystanou third person kameru, ale taky blížící se příběhový rozšíření s Rose v hlavní roli. Autoři připomínají, že 16-letá Rose je obdařena zvláštníma schopnostma, po nichž ovšem nijak zvlášť netouží a naopak, aby se jich zbavila, tak se musí vrátit na místo činu, tedy do míst, kde byly zasazený události Vilič jako takovýho. Autoři slibují napejnavý, zajímavý příběh, kde se znovu vydáme do těch známých míst. To rozšíření by taky podle kapků mělo být opravdu strašidelný, alespoň to autoři naznačou, ale tak víte, ne. jak to v posledních letech s tím strašením u Resident Evilu je. Není to ta nejděsivější hra a samotní autoři mám pocit, že i Uvilič to vysvětlovali, že vlastně to není jejich záměrem učinit Resident Evil úplně strašidelný, že se chtějí víc otevřít i hráčům, kteří třeba nevyhledávají tyhle ty děsivý zážitky. Nicméně, nejde o jedinou novinku v souvislosti s Village. Autoři taky připomněli režim Mercenaries, který se rozšíří o tři nové velmi rozdílný hratelné postavy. Znova to akcentují tu jejich odlišnost. Je to Chris Redfield, Karl Heisenberg a Alcina Dimitrescu. V boji máme využívat pochopitelně jejich speciální schopnosti a to má být ve výsledku a ta akce díky tomu ještě zábavnější než s normálním hrdinou, než s Eatonem. Capcom taky říká, že znovu vybalancoval celý zážitek v rámci režimu The Mercenaries a zrychlil tempo, kde by neměly být žádný hluchý místa. Třeba tím, že když už poslední nepřítel v té vlně, poslední dva, tak nikde nečekaj, ale aktivně hráče nahání a snaží se ho vyhledat, aby ta akce prostě nikdy nekončila. Ten zmíněný third person mode, ten nabízí vývojáři říkají jako alternativu pro ty, který first person obecně nemají rádi, nebo je pro ně třeba příliš děsivá tahle perspektiva. Sami říkají, že ve first person je ta hra strašidelní, strašidelnější než z pohledu třetí osoby, anebo pro lidi, kteří třeba trpí kinetózou, u některých se to projevilo právě při hraní Resident Evil Village. Má to být nový, atraktivní způsob, jak si tu hru vychutnat, ale třeba taky zopakovat trošičku jinak, v případě, že už jste Village hráli, hledáte nějaký další důvod, argument pro to vrátit se do jeho světa, tak třeba právě s Kamerou. Zajímavostí je, že ale Capcom dál nechce, aby jsme Eatonovi pohlídli do tváře mm -hmm. naplno a sami samozřejmě si můžete logicky položit otázku, jak toho chce docílit. To nám neumožní úplně volně manipulovat s tou kamerou nebo nepůjde jí postavit před něj, před tu postavu, že budeme moct sledovat jenom ze zadu. Nevysvětili to zatím jako příliš detailně vývojáři, ale ukázali, naznačili, že když se budeme snažit kameru namířit Eatonovi do obliče, tak on bude odvracet hlavu. Uvidíme, jak to bude fungovat v praxi. Tam jsme okay. viděli jenom takový malý střípek, kdy se ho snažila ta kamera zavrat z boku, z profilu, dejme tomu. Uvidíme, jak to bude fungovat, když ji namíříme opravdu jako jemu do obličeje, full frontal, jestli úplně začne tu hlavu takhle nějak otáčet uvidíme. Je to docela vlastně zajímavý a i to, že se s tím výváři chtěli nějak potýkat. Když to třeba, třeba fur, tak třeba mu zlomíš vás. Nebo, nebo, on se začne. <laughs> že mu je vyšroubuješ. Ne, nebo Takový tak. exorcista. Strašení na druhou. To všechno najdeme v té takzvaný Winters Expansion, která bude rovněž součástí nový Gold edice. Vyjde už příští týden, 28. října. Překvapením ale bylo oznámení, že už vyšlo nový third person demo pro Village, který samozřejmě je zaměřený na tu novou kameru, novou perspektivu, nabízí možnost za hráči 60 minut a samozřejmě v něm najdete i tu původní first person kameru a původní first person mod. Další část to byla věnovaná hře Resident Evil Reverse, to je ten multiplayerový spin-off. I v tomto případě jsme se dočkali nový upoutávky, velice rychlý, klipový, takový zvěsilý, abyste neměli čas tu scénu příliš dlouho zkoumat. Takže horko těžko rozeznáte, že ano, je tam pořád ta policejní stanice z Raccoon City, kterou jsme měli možnost si vyzkoušet v rámci toho testu, ale objevuje se tam právě obsah z Village nebo, nebo z Resident Evil 7 Biohazard. I tady pořád platí, že na ten, ten dlouho odkládaný nebo opakovaně odkládaný titul mají nárok zdarma všichni ti, kdo si vylič koupili, bez ohledu na to, v jaké edici. A v rámci Early Accessu, který odstartuje už 24. října, tak má fungovat už crossplay, na který nás autoři taky lákají. Po vydání přitom tým plánuje přidávat další updaty, další rozšiření, nicméně v tuhle chvíli je opravdu těžký odhadnout, zda se povede autorům napravit si tu pošramocenou reputaci z té předchozí hratelné ukázky, protože to opravdu nevypadalo moc dobře. Další blok pak věnoval Capcom novým podporovaným platformám, protože v souvislosti s Village Capcom připomněl, že hra bude zanedlouho dostupná na větší množství platform, míří totiž na Mac, jak bylo odhaleno už před časem na akci Apple VVDC. Tato verze bude k dispozici taky 28. října. Podle kapků má využít plně potenciál nových čipů od Apple, běží na nich pochopitelně nativně a podporuje údajně i další proprietární technologie od Apple, který mají zajišťovat optimální běh, ale i kvalitu obrazu na Macu. Je mezi tím nějaký upscaling a tak dále. Jsou to ty věci v rámci balíčku Metal 3 pro Apple, ty, pro kud byste znali, to je takový ty, ty, ten vývojářský prostě balíček, který je možný na Meku používat. A není to jediná nově podporovaná platforma. Díky spolupráci Capcomu a firmy Ubitus nebo Ubitus míří série Resident Evil taky do cloudu. Streamovaná verze pro Switch láká na 60 fps a má se údajně skvěle hrát na cestách i doma po připojení k televizi. Už tradičně je k dispozici demo, s jehož pomocí můžete otestovat zda je vaše připojení dostatečně rychlý a stabilní na nějaký mm -hmm. komfortní hraní. Cloudová verze Village pro Switch vyjde taky 28. října, ale DLC Winters Expansion o něco později, konkrétně 2. prosince. A potom budou následovat i starší hry. Cloudová verze Resident Evil 2 bude dostupná 11. listopadu, Resident Evil 3 18. listopadu a Resident Evil 7 16. prosince. No a konečně na závěr netrpělivě očekávaná další ukázka z toho slibného remakeu Resident Evil 4. Tady jsme se dočkali nejen traileru, ale i takový delší ukázky ze souvislého hraní a samozřejmě i nějakých nových podrobností. Autoři novinky říkají, že chtějí zůstat věrní originálu, ale současně přijít s nějakýma novejma nápadama a samozřejmě moderní grafikou. Má to být podle nich povědomý, ale čerstvý zážitek, který si podle Capcomu užijou veteráni i nováčci. To jsou takový ty obvyklý Jak floskule. Zbývo, Nicméně byly místy i konkrétnější, třeba když řekli, že nepřátelé ty tzv. ganádos na hráče mají útočit novejma způsobama a mají být nebezpečnější. Stejně jako v originálu, má být ale naopak klíčová zpráva inventáře, dobrá práce sestru zdroj a vývojáři taky ukázali toho slavného obchodníka, what are you buying, what are you selling, prostě toho chlápka s tím kabátem, u kterého bude zase možný nakupovat, vylepšovat zbraně. Kdyby jenom popsal, tak bych ho nepoznal, ale jak, jak, se zahláškoval, tak už Jo, jo ale tak je to hodně taková jako slavná postava, prostě jsem tomu neodolal. Hra míří na PC, -čko, Xbox Series, PlayStation 5, ale taky PS4 a tady autoři prozradili, že nabídne na konzolích od Sony možnost bezplatního next gen upgradeu z PS4 na PS5, což je samozřejmě fajn. Kromě standardní edice Capcom láká na deluxe edici a sběratelskou edici, podrobnosti o nich a ten obsah už si dohledejte prosím sami. A v noci na dnešek taky odstartovali předobjednávky, ty navíc přichází s dalšíma vlastníma bonusama nad rámec hmm. těch klasických bonusů, ale pořád to bude vycházet z těch zvolených edic, tedy ze zákl základní verzi budeš mít jiný bonusy, než když koupíš tu deluxe nebo sběratelskou edici. Hra samotná pak vyjde 20. 24. března. No a návdavkem to, co nezaznělo přímo na té akci, to už bylo relativně rychlý a stručný, ale důležitý pár takových informací v doprovodných rozhovorech nebo nějakých novinkách se objevilo tak například producent Resident Evil řekl, že v tuhle chvíli Capcom nemá žádné plány na vylepšenou verzi Code Veronica, což je samozřejmě škoda, ale naznačil, že možná Capcom by se touhletou kohrou začal zabývat o tou možností vylepšitý, pokud by se objevila vhodná příležitost, takže taková ta klasika, nezavírají si před ničím dveře. Pak se objevily pc hardwareové nároky Resident Evil 4, které jsou úplně stejné jako u Resident Evil Village, takže pokud jste hráli bez problému Village, nebo prostě pokud jste Hráli, tak víte, co můžete očekávat u Resident Evil 4, u té vylepšený. No a konečně délka Resident Evil 4 docela zajímavý téma. Autoři prozradili, že remake Resident Evil 4 bude stejně nebo přibližně, přibližně stejně dlouhý jako ten originál, což by mohlo znít samozřejmě, ale oni se tím sami tak trochu vrátili k Resident Evilu 3, té vylepšené verze, která byla trochu prostříhaná, to víme, yes. ona už ta trojka v originálu nebyla z nejdelších her, ale v důsledku toho velká kritika se snesla právě na tu dílku. Kromě mm -hmm. jiného u toho remakeu nebylo to tak dobře hodnocený jako ta dvojka, protože se tam stříhalo, a tady zase ten producent toho Resident Evilu řekl, že když začali pracovat na čtyřce, tak se zejména podívali na feedback ke dvojce a trojce v tom remakeu, co se líbilo lidem, co se nelíbilo, a z tohohle, že se poučili, mm -hmm. že prostě nestříhat, zachovat přibližně tu dílku a tak dál. Tak tolik k Resident Evilu, pojďme k Silent Hillu, protože na konto téhle nově se obrozující série přichází. Nějaké informace nejsou toho oficiálního charakteru, takže bychom se mohli tady samozřejmě nějakým způsobem opřít přímo o to, co říkají vývojáři. Jsou to částečně nalý spekulace, i když nějaké oficiální informace tam taky nakonec vyplujou. Já začnu tím, co říkal Das Golem, insider, který tady dlouhou dobu mluvil o Silent Hillu a jak se ukázalo, tak informace který prezentoval, tak byly správný. Byť sám si trochu postěžoval v některých tweetech, že se pořád objevují lidi, kteří jako říkají, že si to vymýšleli v době, třeba kdy se mluvilo o Ebendendent a tak dále, a říká, že ho to ani nepřekvapuje. A on je takový, že jako občas nic neříká, občas něco říká. Ale pojďme se podívat, co říká k Silent Hillu. A to k Silent Hillu F, který jsme viděli na konci té prezentace, co by ten novej pravděpodobně nějaký velký titul, zasazený nikoliv do Ameriky nebo do Spojených států, ale do Japonska. A pak právě, jak to souvisí s tím, co se tady neustále říkáme o Silent Hill, Sakura, nebo o něčem, co se máme jmenovat jako Sakura, případně o nějaký ty věci, která prošla v Koreji ratingovou komisí nebo rukama ratingové komise, ta věc nazvaná Short Message. No a Das Golem prostě říká, že to není Stejný projekt jako Silent Hill F, že prostě Silent Hill F není Sakura nebo ta Short Message. Sakura, lomeno Short Message má být jeden projekt. Pravděpodobně tedy Short Message nějaká hratelná ukázka v duchu PT, jak se o tom mluvilo, pro nějaký další Silent Hill a Silent Hill F prostě samostatný projekt. Samozřejmě ale říká Das Golem, že spojuje je určitá nějaká věc, nějaký věci, a to je třeba ten motiv těch květin. Například. Celkově nějaká hmm. estetika by mohla být podobná. Nicméně zase z druhé. Říká, že Masahiro Ito na uh, tom Fku ku nepracuje vůbec, že to je opravdu práce, mm -hmm. která vzniká v tom uh, no, tajvanském studiu. Neobar skam... Entertainment. Přesně, děkuju, Neobards Entertainment, ale že údajně to byl zapojený, mluvím v minulém čase, uh, Das Golem zapojený do té Sakury. Takže mm -hmm. i to může nastavit nějaké očekávání, uh, co to teda má nebo nemá být. Pak se pozastavuje trochu Das Golem nad tím, co znamená to F to se stalo předmětem určitých spekulací, debat, někdo má nějakou verzi, kterou, kterou jako podporuje. Uh, on říká, může to být Five, jako Silent Hill 5, okay. jako pět. Může být, může <laughs> Takový obvious, to mě nenapadlo. Mě taky vůbec to nenapadlo. Může to být Flower, vzhledem k tomu, že tam ty květiny jsou Zním, a hrajou Případně Flora, ale taky, jako už se objevilo, on říká, vypadá to jako to F prostě uh, ze zápisu nějaký notové partitury, jako, jako forte, uh, mm -hmm. který se zapisuje silně, když máš něco hrát, tak právě tohle mm -hmm. F, nenutně jenom ten basový klíč, jak se o, o tom mluví třeba ty. Takže i to je takový zajímavý pohled, ale jak říkám, to je spíše jeho nějaká domněnka. On neříká, že by to věděl od někoho a takhle to prezentoval. To je prostě něco, co on vypozoroval. Uh, na svůj Twitter totiž naházel spoustu příspěvků, které jsou v dlouhých vlákne. Mm -hmm. uh, v případě tady, je to, tuším 27 příspěvků, v případě Resident Evilu tam udělal asi 122 tweetový vlákno, nebo 107, nebo tak nějak. Vím, jako 100% to má přes 107, nebo mm -hmm. nebo prostě kolem, kolem stovky, prostě jako šílený. Takže on tam popisuje ty jednotlivé scény z toho traileru, zejména toho FK, jo Poukazuje například, že ten strašák, který tam je vidět na začátku při tom záběru, na nějaký to pole rýžový, mm -hmm. takže má jako podobu prostě holky z střední školy, prostě se sukínkou a že je v nějaký divný, skroucený pozici, jo. že to možná ani není strašák a takovéhle věci. Poukazuje mm -hmm. taky na to, že ta květina, která se tam objevuje, uh, ta, která tam tak jako různě mm -hmm. roste v tom traileru a, a tak. Takže no, to tak jako možná obecně ty lidi mění. Veď? Možná to mění, ano, přesně. Mm -hmm. Že by to měla být nějaká uh, anglicky Red Spider Lily, uh, přezdívaná v Japonsku Death Flower, skutečně jako květina mrtvých a ne nutně mm -hmm. jako mrtvá květina, ale, ale květina mrtvých. Údajně uh, roste jen v Japonsku, to jsem teda neověřoval, omlouvám se, ale je spojená v Japonsku s legendou o řece Sanzu. A to je jejich řeka, která rozděluje prostě svět mrtvých a živých. Takže mm. má tam být nějaká takováhle symbolika. Pak si taky v tom traileru všiml panenky Okiku. To je taková ta panenka s těma ustřiženými vlasy. Mm. a to je zase taková jako legenda v Japonsku, že tyhle ty panenky údajně teda mývaly vlasy mrtvých dětí a ty vlasy rostly. No a oni v tom videu rostou, prostě je tam první záběr, mm. má to střížený jak Uršula Kluková a pak je to, pak je to trochu delší. Uh, tolik asi k tomu Fku. Uh, co se týče tam že Uršula Kluková, jako to má asi podle těch vlasů, že jakože na Kluka ostří. to, <laughs> ja, <nevím. a> na... <laughs> no, to nevím, mi to prostě napadlo, a protože je pátek a se budeme nějak spolu uh, další informace, které se točily kolem těchto těch projektů, uh, co jsme mohli sledovat, tak uh, to jsou věci, které se týkají Townfallu, to znamená té uh, hry od Anapurny, tu, kterou, uh, teda Anapurny co by vydavatel a no codeu jakožto studia. my jsme ji rozebírali, to je takový ten záběr na tu malou přenosnou CRT televizi v nějakým tom, v nějaký té retro scéně, řekněme. A takový to moje pozorování vyšlo z nějakého toho prostě míhání se informací o tom městě, záběry jak z nějakých kamer prostě do těch ulic a nějaké informace o nějakým hlášení veřejným a tak dál. No a John McKellen, což je creative director téhle té hry, tak i to jsem zmiňoval, říkal v tom rozhovoru uh, poté, který vyšel až po tom transmissionu, tak vlastně říkal, ať si to ty lidi pustí několikrát, se podívá, že tam jsou nějaký stopy a že když se podívají pečlivě, tak možná zjistí něco víc o té hře. A uh, není to jenom teda obraz, nakonec je to i zvuk, který skrývá nějaký tajemství. Mm -hmm. uh, ujal se toho uživatel Redditu, říká se Milkman EX. Uh, on vzal uh, prostě jednoduše zvukovou stopu z tohohle z toho traileru, hodil ji na spektogram a v 52. sekundě objevil tajnou zprávu v tom spektrogramu. A ta zní uh, anglicky Whatever Hard This Town had has, had has Now Stopped. Takže cokoliv, co pohání, nebo uh, co... co? Cokoliv, co pohání tohle město, tak se zastavilo. Jo? Nebo to srdce toho města, který má na svědomí ty procesy, které v tom městě probíhají, tak jednoduše se zastavilo. Čili se zdá, že skutečně se to bude nějak zaměřovat na to fungování toho města. Mm -hmm. A ty to možná budeš ovlivňovat, ale možná budeš zkoumat tu záhadu skrz nějaký takovýhle přístroj, který někde objevíš u někoho někde, kdo ví. Těžko, těžko říct. To je každopádně oficiální jako sdělení. Je to něco, co bylo v tom traileru. A pokud máte nějaký audio který má spektrogram, si to můžete ověřit. Ostatně už to ověřili různý magazíny. A i sám uh, DasGolem Golem se pak tomu vyjádřil a taky hodil svůj vlastní obrázek ze spektrogramu. No a poslední taková drobná informace, než předám slovo Jirkovi, ještě právě k Silent Hillu uh, už dvojce, tomu remakeu, Tak já uh, tady jenom řeknu tu věc, kterou výváři ještě jednou v uh, rozhovoru pro PlayStation Lifestyle potrhnuli a vysvětlili, aby uh, možná nás ochránilo nějakého zmatení. Prostě jednoduše řekli, že Silent Hill 2 nebude mít. Žádnou fixní kameru. Bez ohledu na to, že třeba médium fixní kamery mělo na určitých místech, mm -hmm. No, co na určitých místech, na poměrně značné množství míst. Někde domů, jo, někde ne. Jasný. Jasně. Tak prostě u Silent Hill 2 to tak prostě nebude v tom jejich podání, v tom, v tom remakeu. Tam to prostě bude čistokrevná, third person, over the shoulder kamera a tak by to prostě mělo být. Takže pokud jste jako čekali na nějaký easter egg, možná tam nějaký easter egg bude, to by asi nepropálili, ale nebude to tam prostě nějakým velkým množstvím. Všechno hmm. budou kamery přímo za ramenem hlavního hrdiny. No, jak už zde něk naznačil, tak se Silent Hillu budeme chviličku pokračovat, protože Silent Hillu je teďka všude plno o tom samozřejmě nejspíš nepochybuje tam možná je jeden pod stolem, fakt nevíte. A nepochybně další hodiny dny můžou přinést nějaký nový zajímavý odhalení, další zjištění fanoušků, to se konec konců určitě bude opakovat u toho Resident Evilu. Dneska jsme se věnovali těm oficiálním informacím, je velmi pravděpodobný, že o víkendu nebo po víkendu přijdou nějaké informace zase neoficiální a, a rozbory. No a fanoušci se právě v případě Silent Hillu a těch jednotlivých upoutávek pustili do zkoumání těch zveřejněných videí, aby odhalili co možná nejvíc zajímavostí. V tomto konkrétním případě, jak už bylo řečeno, zaměříme svoji pozornost na ten vylepšený Silent Hill 2, na kterém pracuje polský studio Bluebird Team, tak jak se ostatně dlouho spekulovalo. Je to takový jako nejhůř střežený veřejný tajemství, který je teďka konečně formálně venku. A my se můžeme podívat na přímý srovnání originálu a remakeu, který se objevilo mimo jiné, ale myslím tradičně v jedné z nejpovedenějších verzí na populárním YouTube kanálu El Analista Debits, je to původně španělský kanál, ale doprovází ty své analýzy i anglickýma titulkama. No a tady je vidět prostě srovnání té aktuální upoutávky s identickýma záběrama z té původní hry a autor upozorňuje na některé zajímavosti ve smyslu odlišnosti nebo naopak, že je to velice věrný. Samotný ten trailer na tu novou verzi začíná v podstatě skoro stejně jako ta samotná hra, ať už v originálu nebo pravděpodobně v té nové verzi. Předlohy se konec konců drží ta scéna na té veřejné toaletě i podoba toho odpočívadla a to včetně detailů, jako je parkoviště, to odstavný, odstavený vozy samotný, co to je za vozy a tak dál. Hmm. Identická se zdá být i mapa toho samotného městečka, a teďka nemyslím, ona se tam zobrazí, že na nějakém tom panelu nebo na té vývězce, nenutně co do zpracování, tam jsou drobné odlišnosti, ale ukazuje nám, že to rozvržení toho města bude identický A to ne vždycky je samozřejmostí, no, zvlášť u her, který byly ve své době omezený výkonem hardwarem, by nás nepřekvapilo, kdyby autoři třeba chtěli sáhnout i do toho plánu přidat další ulice. To video srovnávací pochopitelně akcentuje to, co už samozřejmě Samotní autoři řešili, a sice, že se změní trošku ta perspektiva, budeme se hlavnímu hrdinovi dívat blíž přes rameno, chybět nebude přirozeně ta všudy přítomná mlha, která je jedním z poznávacích znamení celý týdletý ságy, ale to video a to srovnání dokládá, že bychom v té mlze měli vidět víc detailů, že to nebude jenom mlha schovávající věci nebo pomáhající tomu hardwareu, že jo? mlha, která trochu jako maskovala taky některé nedostatky výkonu, ale mlha, která má mít tu funkci estetickou, ale víc z ní ty věci budou vylejzat. Video taky upozorňuje, že některé filmečky byly v původní hře předrenderované, zatímco teďka budeme sledovat všechno real-time v engineu hry. Nepřátelé pochopitelně mají taky mnohem víc detailů, což je patrný z těch prvních záběrů, které jsou k dispozici, ale tady se och, pochopitelně autoři mohli opřít i o nějaký novější inkarnace těch nepřátel, tak jak se objevili v těch pozdějších hrách. Vřele vám doporučuji pustit si celý to video, tady jste pravděpodobně viděli buď obrázky nebo nějaký fragmenty toho videa, ale je to opravdu jako poctivě udělaný z toho mála. Myslím, že se podařilo vykřesat autorovi fakt docela dost. Za tři týdny dorazí God of War Ragnarok, takže jasný, že je v tuhle chvíli vrcholí ta marketingová kampaň, kterou víváři ze studia Sony Santa Monica, případně samozřejmě centrála Sony, společně připravili. No a v rámci té kampaně teďka vyšlo nový video, to má podtitul Shaping the Story, tedy jak se utvářel příběh téhle hry a taky téhle hry, jestli to chápete, nejenom tedy příběh ve hře, ale příběh vývoje roku. No a v tom se řeší pár nějakých věcí, věcí, které se možná už v nějakých náznacích řešily při jiných příležitostech, jako například to, že dlouho, dlouho výváři kolem Koryho Barloga přemýšleli nad tím, jestli to má mít tři díly nebo dva díly, k tomu se Barlock vyjadřoval dřív a vlastně říkal, že v podstatě nechtěl, aby na tomto studiu strávilo 15 let, to trošku přehnal, ale že vlastně potvrdil, že... To, no ani ne. No, vlastně ani ne. Potvrdil, že teda God of War, ta nová série, řekněme, by teda skutečně tím druhým dílem měla skončit, ale to sebou přináší třeba i tu skutečnost, že dvojka má být jako monstrózní díl a já musím potvrdit, že zatím to tak jako působí z toho, co jsem už odehrál pak tam přišel problém spojený s hercema. My už jsme jeden takový řešili, týkal se Kristofra Džadže a vlastně toho jeho zranění a toho jeho zdravotního stavu, mm -hmm. který zapříčinil i to odložení té hry, nebo částečně to v tom taky hrálo nějakou roli. Za to se pak i ten sám herec omlouval de facto vlastně těm fanouškům a vzal to na sebe, by to určitě všichni chápali a akceptovali. Tak to byla jedna věc, která se to týkala tedy herce Dabera, který stvárňuje krata hlasem a pohybem v Motion Capture Studio, ale teď se budeme bavit o Sanim Sulicovi, což je uh, mladý kluk, který hraje Atrea uh, zase pohybem v motion capture a jeho hlasem samozřejmě v rámci dabingu. Když začali dělat God of War tu jedničku, tak Sanimu bylo kolem deseti let v době, kdy ta hra vycházela, nebo ta jeho štapšana tam mu bylo 13 let, jo, takže mm, tam ty tři roky už taky mohly znamenat nějakou změnu, ale teď se stalo to, co se v životech mladých chlapců děje pravidelně a co to Co myslíš? Přesně. A to, že ahoj, mám já, trochu a když začali dělat, začali dělat God of War 2, a tedy na začátku mohlo být těch 13 let, tak teď už mu je 17. A to už prostě ten hlas s tou změnou projde a vyváři tohle museli řešit, protože ačkoliv nastane v té hře jako takový časový skok, který ale už je vlastně na konci té jedničky a pak na to naváže ta dvojka, tak vlastně uh, pořád jako není úplně tak jako z největších a ten hlas se navíc jako mění průběžně v době, kdy ta hra vzniká, proto ta nevznikne v jeden okamžik z těch herců nebo z pohledu těch herců uh, či, či dabéru, takže i vlastně jako během toho vývoje se ten hlas jako měnil. No, jednoduše mluvila o tom. Škoda, že to není jednorázový, že myslíš, že šel spát tak dobrou nás A ráno se probudíš. Dobrý ráno, mami, tak Přesně, jsem tu, tak tvůj Pojď k <laughs> uh, tak Jody Kupsko, který, což byla koordinátorka právě těch dubbingů, tak tam v tom videu říká, že uh, tedy náš představitel Atra Sany je teenager, jeho hlas se během několika let práce na tomto titulu výrazně změnil. Museli jsme tedy celý výkon od začátku do konce sladit tak, aby zněl jako odehrávající se v relativně krátkým časovým období, hmm. protože ta hra samozřejmě není roztažená na ploše tří let, ve kterých by ještě Atreus nějak dospíval, takže si museli dát s tím práci. Byla to jako jedinečná výzva, ale hráči by neměli nic poznat. Tak já můžu potvrdit, že zatím minimálně na tom začátku je to konzistentní, ten hlas je jiný, je hrubší, je vyšší, o dost vyšší, hlas, pardon, je hlubší, o dost dospělejší, jsem chtěl říct, než, byl ten, než byl ten v té jedničce, kterou když jsem si připomínal, tak jsem byl až takový jako překvapený, protože to je takový jako hlas jako tatínku, jo, a tady prostě jako táto, také já jdu teda ulovit toho kance, jo, jo, tak budeš, tak Jo, že je to takový prostě jako uh, zajímavý. Tak to byla taková věc. No a uh, já už jsem tady zmínil, a zmínil jsem to i uh, v samostatném videu samozřejmě, a taky to uslyšíte v pondělí ve Vidcastu, uh, tu hru hrajou. Uh, dneska jsme vydali preview, tak se můžete podívat na nějaký dojmy. Našel jsem nějak extra dohloubky, aby jsem měl prostor pro tu recenzi, protože dělat něco takový dlouho jako na dvakrát je těžký, ale uh, můžete se podívat na nějaké moje dojmy o tom, jak ta hra uh, příběhově funguje a kde se může, budete v údu pohybovat, jak to vypadá třeba v porovnání s tou jedničkou, tak to tam všechno najít. Dobrá, tak pojďme na další zprávu a v ní se vydáme vlastně docela hluboko do minulosti, zatímco se pokusíme současně zahledět do budoucnosti. Doufejme nepříliš vzdálený z pohledu té hry vlastně docela vzdálený. Já začnu trošku oklikou a připomenu, že zatímco hráči na PC měli svýho důma, tak na Meku měli hráči maraton, což je název, který spoustě dnešních hráčů už nic moc neřekne, ale ve svý době to byl opravdu velký pojem. A samozřejmě musíme nechat stranou debaty o tom, že ten věhla z toho důma samozřejmě mnoho, mnoho násobně překonal už ve své době maraton a taky jeho současný vyhlas někde úplně jinde, protože maraton je v podstatě zapomenutá značka ale je to podobný jako prostě svý FPSK hledala třeba Amiga, že jo, a samozřejmě i, i konzole, tak mh, Maraton na Macu měl docela jako výsadní postavení a faktem je, že šlo o jednu z nejslavnějších stříleček pro počítače od Apple v 90. letech a za touhletou sérií navíc nestál nikdo menší než dneska proslulý studio Panží a to tuto tu trilogii vytvořilo ještě dřív, než ho později proslavili série jako Destiny nebo Halo, dokon ještě předtím, než vydalo jinou známou strategii Myth the Fallen Lords a její pokračování. A proto taky díky tomuhle blízkému vztahu Bungie a Apple mělo původně Halo Combat Evolved Vít pro Mac, předtím než si tohle studio koupil Microsoft a učinil hmm. z něj svoji Xboxovou exkluzivitu, vlajkovou loď, launchovou hru pro původní Xbox. No a teď to vypadá, že chce tým Bungie tuto značku poprvé od roku 1996, kdy vyšel poslední díl Marathon Infinity, zase oživit. Tvrdí to alespoň známý leaker Tom Henderson v článku na nebo Insider Gaming s tím, že podle jeho zdrojů plánuje bančí skutečně návrat této série maraton s novou extrakční střílečkou pro tříčlený týmy živých hráčů. Titul má být v tuhle chvíli v prealfa fázi a vezme nás údajně na planetu, která dřív bývala domovem nějaký lidský kolonie, ale ta zmizela. Lidi mají používat kyborgy, nazvaný runners nebo raneři, který mají získávat kořist loot. Hratelnost má být podle Hendersona podobná jako u jiných extrakčních stříleček. Vyberete si misi, zvolíte si vybavení, pochopitelně skočíte na tu mapu, hledáte loot, splníte misi, no a pokusíte se v samém závěru pochopitelně bezpečně dostat pryč. Pokud zemřete, přijdete o všechno. Má být to údajně jakýsi ultimátní příklad živoucí hry, live service hry, kde bude hrát pokrok a odměny obrovskou roli, říká Henderson. Sám poznamenává nicméně, že to není divou vzhledem k profilu toho studia a jeho zkušenostem. Z Destiny. První Destiny, a to je ještě zajímavý, vlastně se podívat na ty letopočty a co to pro to studio potenciálně znamená, vyšlo v roce 2014. Poslední hra od Bungie, která nebyla Destiny, vyšla v roce 2010, to bylo Halo Reach, takže pokud se tyhle informace potvrdí, šlo skutečně po dlouhých letech hmm. o první skutečnou novinku, byť pořád z existující série, ale která tady dlouho nebyla. A Henderson připomíná ještě jednu důležitou věc, a sice, že šéf Bungie Pete Parsons, v roce 2019 v rozhovoru pro magazín IGN, naznačil, že do roku 2025 chtějí vydat novou hru a taky se už v minulosti v souvislosti s Bungie mluvilo o nějakých projektech, třeba jako o tom tajuplném projektu METR, několikrát jsme ho tady rozebírali, nebo taky o expanzi Destiny na mobily, byť to se toho teďka netýká. Není jistý, jestli METR je právě touhletou hrou, jestli je to ten maraton, mm -hmm. nebo je to něco jiného. S určitostí ale víme, to firma se tím nijak netajila, že se chystala na víc projektů současně nebo na takový ten paralelní vývoj. Studio Banží na výzvy o komentář nijak nereagovalo, nechtějí to zjevně komentovat a musím říct závěrem, že bylo docela vtipný, kdyby se z exkluzivity pro Mac Marathon stal exkluzivitou pro PlayStation, protože samotný studio Banží vlastní od letošního roku právě společnost Sony. Hmm. No, o exkluzivitách budeme mluvit i nadále, protože se budeme bavit o Final Fantasy 16. A já teda předběhnu ty informace o té hře jako takový, a jenom teda řeknu, že s touhle hrou se počítá na příští léto, kdyby měla dorazit na PlayStation 5 v konzolové exkluzivitě, ale vlastně spíš v absolutní exkluzivitě, protože s tou PC lomeno Xboxovou verzí se nikde zatím oficiálně nepočítá a hráči očekávají, že to zase bude po těch 12 měsících, jako třeba u remakeu sedmičky. Ale ten důvod, proč se o tom bavíme teď, v tuhle chvíli, je dobrá zpráva od producenta hry Naokiho Protože on po vydání nového traileru, a za chvilku se k němu ještě vrátím, tak potvrdil, že ten vývoj hry Final Fantasy 16 je v cílové rovince a že ten tým se už v tuhle chvíli plně soustředí na odstraňování bugů, ladění nějakých prvků, vylepšování hry a optimalizaci. Takže to je dobrá zpráva pro hráče, kteří malinko možná vzlíží k sérii Final Fantasy se skepsí, protože tady určitě byly díly, které trvalo vyvinout možná déle, než bylo zdrávo, řekněme, ale tady u 16 už je opravdu ten cíl na dohled. V nadcházejících týdnech pak Naoki Yoshida a jeho kolegové, tedy včetně třeba i game directora Hirošiho taka je. Budou mluvit o té hře v nějakých rozhovorech, budou mluvit s vybranýma médiem a to, že se dozvíme ještě víc. Sám Hroši Takaj, tedy game director, říká, nyní, když se věci konečně dávají dohromady, začíná hra působit jako něco opravdu speciálního. Takže ještě doplňuje ty slova producenta Naokiho Yoshidy a skutečně tedy vytváří už kolem té hry takový ten hype, takový to nadšení, aby ty hráči teda se těšili a koukali se na to. Co se týče toho videa, to nový video, který vyšlo, tak je pojmenovaný podtitul Ambition, ambice, a ačkoliv ta hra Final Fantasy 16 se rozhodně dosud netajila svou akční povahou a tím, že v ní budou souboje těch dominantů a, a, že ty souboje, o tom jsme psali na Vortexu, můžou být v případě toho, proti komu zrovna budeš stát různý a jiný, jednou trochu jako bojovka, jednou trochu něco taktičtějšího a tak dále, tak teď se výváři chtěli soustředit na lore lore, který samozřejmě fanoušci hltají, milují ho a byť ty hry stojí sami o sobě, tak prostě sdílej prvky stejný, sdílej prostě věci, které se v nějakých symbolech vracejí, nebo ty postavy bývají určitýma symbolama postav, které zase byly v těch jiných hrách. Mají to prostě rádi a výváři na to chtěli zaměřit. Vypravěčka, vypravěčka je to hlas vypravěčky toho traileru, říká na začátku, že plameny války se šíří po celý valisté, na ní padá soumrak, to je ten svět nebo ta země, ve které se bude ta hra odehrávat a pak se tak jako ptá, kam zavede osud dominanty a jaká budoucnost čeká říši na konci tohoto hořkého konfliktu. Tak tam tak jako padne takový jako předzvěst tomu, co teda se v tom traileru děje a skutečně máme možnost podívat se na ty jednotlivé rody, i ty jsme na Vortexu popisovali, který spolu bojují v té válce o ty mateřské krystaly, je to velkýžství Rozária, svatá říše Sanbre, království Valoet, Dalmekaňská republika nebo železný království a jejich šampioni, ty dominanti, budou tedy bojovat vlastně v těch bitvách proti sobě je o to, kdo získá ty mateřský krystaly. Hlavní hrdinou bude malý Joshua, vlastně, samozřejmě uh, my budeme hrát za toho jeho bratra, uh, za toho jeho velkého ochránce, ale Joshua to je ten nejdůležitější dominant, aspoň tak nám to výváři prezentují, ten někdo, kdo se může převtělit do fenixe a bude hrát dost podstatnou roli, a to samozřejmě i v tom traileru akcentovaný. To je všechno uh, v tuhle chvíli pro Final Fantasy 16, ale jak jsem říkal, na webu máme několik článků, docela podrobně jsem tam rozepisoval uh, při mnoha věcech, takže pokud třeba nemáte úplně přehled nebo se ptáte, jak to navazuje na 15, tak se určitě podívejte. Jedinou věc, kterou k tomu ještě mám, úplně poslední takový dovětek, výváři trochu zariskovali, bych řekl. Ačkoliv jsme dosud viděli i, už i takový ty pěkný CGI videa, mm -hmm. který má se Final Fantasy opravdu jako pišní a ostatně vznikají i CGI vlastně filmy celý, tak tohle video je v herní grafice. A já když jsem na to koukal, tak mi chvilku jako trvalo, než si ne uvědomil, než jsem si řekl, no jo, vlastně to není takový to načančaný CGI video, který ale vlastně nic moc neříká o té hře a jenom tak nastavuje ten tón. A pak jsem v průběhu těch asi 4,5 minut, je to docela dlouhý video, tak jsem jako na konci ve městě byl takový ten pocit, že to bylo férový od nich. Že jako jsme viděli tu hru, jak vypadá, mm -hmm. a že vlastně i v té herní grafice ty scény, které tam jsou, tak vlastně jsou celkem ucházející. Nemůžou se rovnat těm vyrenderovaným CGI filmům, ale myslím si, že to je docela pěkný pohled na hru. Tak pojďme dál. Hned dva zajímavé tituly jsou v těchto těch dnech skloňovaný v souvislosti s novou verzí pro Switch. Tím prvním je Alan Wake Remastered. Hráče ve čtvrtek velmi příjemně překvapil nečekaným vydáním pro tuto tu hybridní konzoli od Nintendo. Jedná se pochopitelně o mysteriózní thriller od Remedy, který je navíc k dispozici aktuálně s 20% slevou. Prodává se za 30 eur. Hra vychází jenom digitálně, nikoli v krabičce, ale pozor, jedná se o nativní verzi, která běží přímo na Switchi, nikoli cloudovou, jak byste si mohli třeba myslet, díky kontrolu od stejných autorů který právě byl na Switchi jenom v té cloudové verzi. Alan Wake dorazil pochopitelně právě včas, aby stihnul Halloween a i když jsme věděli, že ten porce chystá, to samo o sobě nebylo překvapením, tak jeho termín autoři do poslední chvíle tajili. Hra samozřejmě obsahuje i ty starší DLC, The Signal a The Writer, který vyšli dodatečně k tomu originálu. V naší loňský recenzi ten remaster ve verzi pro PlayStation 5 dostal známku 7 z 10, poměrně jsme chválili. S další hrou se pak vrátíme z Finska k nám domů, protože český studio Amanita Design oznámilo, že titul Pilgrims, který debitoval už před třema lety na PC a ve službě Apple Arcade, dorazí na Switch. Stane se tak 3. listopadu. Lze jej přitom hrát v režimech na šířku, jako na počítačích, i na výšku, jako původně na mobilech nebo případně tabletech. A současně připomíná, že už jde už je o její čtvrtý titul na tuto tu hybridní konzoli od Nintendo. Sama o sobě mi to přijde jako úspěch. A vytáhnul jsem si tady krátkou citaci od mluvčího studia Lukáše Kunce, o který k tomu říká, Díky všestrannosti Switche jsou Pilgrims hratelní v několika různých režimech. Vedle obvyklých handheld, tabletop a TV režimu hra plně podporuje dotykový ovládání a nabízí taky možnosti přepínat mezi zobrazením na výšku a na šířku. Jak už bylo řečeno, Lukáš Kunce taky připomíná, že titul získal hlavní cenu na předávání Česká hra roku 2019 a v roce 2020 pak ocení CEGA za nejlepší mobilní hru roku. O těch cenách jsme tady zrovna nedávno mluvili v souvislosti s tím aktuálním ročníkem. Víc informací o Pilgrims najdete v našem a v říjnu 2019 Deněk týdle hře v recenzi udělal vysokou známku 9 z 10. V této souvislosti ještě připomínám, že i v rámci toho bloku o Resident Evilu jsme se taky bavili o těch cloudových verzích pro Switch, takže z pohledu hráčů na Switch vlastně dost bohatý týden. Hmm. Pojďme k Call of Duty, nikoliv Modern Warfare 2 a aktuální možnosti zahrát si singleplayeru kampaň. Mohli jste včera sledovat náš stream. Budeme se bavit zase v souvislosti s tou rodící se akvizicí, tedy akvizicí společnosti Activision ze strany. Microsoftu. Uh Teď, co se jako dostalo na veřejnost v rámci dokumentů, který Microsoft poskytl tomu britskému regulačnímu úřadu, je pouze takový dovětek k tomu, co už se řeší dlouhou dobu. A to je právě to, jaký nároky má Sony na základě svých dohod se společností Activision a jak se k ním Microsoft postaví, jak je bude ctít, co ovlivněj nebo jakým způsobem jsou nastavený. Už několikrát se tohle řešilo. Phil Spencer mluvil o tom, že logicky o těch dohodách ví a že pokud by Microsoft získal Activision, tak by je ctili ty dohody, mluvilo se o tom, že ty dohody mají zabraňovat exkluzivitě Call of Duty pro platformu Xbox a i to samozřejmě Microsoft hodlal akceptovat, ale vždycky se mluvilo tak jako velice vágně o tom, co to jako znamená a jak dlouho to má trvat. Teď z těch dokumentů vyšlo oficiálně najevo už to každý mohl přečíst, už nemuseli být jenom nějaký předměty pak i nějakých úvah lidí, jako Jason Schreier například, tak v těch dokumentech je napsáno, že skutečně to platí na několik let, Jo, je to jako vágně, nám to není úplně jako vypsaný, ale že to platí na několik let a že Microsoft samozřejmě tedy tu uh, nemožnost udělat z toho exkluzivní uh, sérii, ať už by chtěli nebo nechtěli pro konzoli Xbox, takže prostě opravdu budou ctít. Ale zároveň se tam taky píše, že si Sony v rámci těch smluv vyjednala, že Call of Duty nebude na Game Passu po dobu těch let, kdy má platit ta dohoda mezi Activisionem a uh, Sony. Uh, takže vlastně jde jenom o jako potvrzení toho, co už jsme tady uh, rozebírali. No a pak k tomu přichází nějaký analytický pohledy právě od insiderů, analytiků tohohle z toho trhu uh, našeho videoherního a tam v podstatě zaznívá, že uh, to může trvat do konce toho roku 2024, jak už jsme tady několikrát o tom mluvili, hmm. ale taky, že to může být ještě vzdálenější termín a dokonce se objevuje i rok třeba 2027 až potenciálně. Takže pokud by to Microsoft chtěl udělat, tak mu to může tahle dohoda uh, zamezit. Ale ten důvod, proč to Microsoft uvádí, a pak o tom ještě dneska budeme mluvit v rámci novinkového souhrnu je vlastně ten, že oni se chtějí eh, jako prezentovat, co by ti, kdo tahají za ten kratší konec ačkoliv si kupují v rekordní akvizici společnost Activision, Blizzard a taky King, a k tomu právě se dostanu až později v novinkách, tak prostě furt předhazují, že Sony na tom líp, že jo? Sony prostě má taky velké exkluzivní značky, jo? Sony taky prostě jako má na tom trhu tu pozici, kterou my nemůžeme dohnat, jo? Takže jo, a Sony taky si vyjednala, že až do roku 2027, pokud tak je, tak nemůže nám vzít Call of Duty, jo? A tak dále, a tak dále, že to je ten důvod, proč tam je. Každopádně tolik k tomu na tomhle místě, později se dostaneme ještě hlouběji. Dobrá, ale u Microsoftu zůstaneme i na plošetí další novinky. Budeme si povídat o mimořádně zajímavém tématu, to skoro si říká o nějaký komentář nebo speciální blog ve Vidcastu. Xbox Series S má totiž podle některých vývojářů omezovat potenciál her, na kterých pracuje a má je svazovat příliš mnohem víc, než Microsoft na začátku naznačoval, alespoň tvrdí někteří autoři her. Pochopitelně, pokud byste měli pocit, jako by vám zvonilo v uších, jako by to bylo téma, který už jste slyšeli, ano, bylo to tady už několikrát, řešilo se to ještě před vydáním těch nových konzolí, kdy se spekulovalo o tom, zda ten výkon Xboxu Series S bude vedle X dostatečný, řešilo se to i těsně po vydání. Někdo říkal nutno podotknout, že to je úplně v pohodě. Stačí udělat určité úpravy v té verzi pro SK a ta hra tam běží, neměl by to být problém. Někdo říkal, že to bude problém, hmm. že to je problém už ve chvíli, kdy ty konzole vstoupily na trh a že to s přibývajícími lety bude větší a větší problém tím, jak odložíme ty staré konzole, už nebudeme dělat verze pro Xbox One a tudíž začneme cítit víc ten tlak toho SK a případný jeho nedostatky. No a kdykoliv se rozjeli nějaký takovýhle debaty na internetu, ale nejen na straně fanoušků, ale samozřejmě právě na straně vývojářů, nebo do níž se vývojáři taky často nechali vtáhnout, třeba prostřednictvím novinářů, kteří to glosovali, tak se stalo, že se odhalilo možná něco, co se odhalovat nemělo, protože velmi často z pravidla takovýhle příspěvky, zejména ty, které kritizovali Series S, zmizely. No a samozřejmě tohle to vedlo ještě víc hráček, podezření, jestli je to nějaký problém. A potenciálně by to problém mohl být, protože pokud by ti výváři, kteří tvrdí, že Series S nestačí, že nedokáže dotáhnout tu celou konzolovou generaci do závěru, tak by se mohl Microsoft ocitnout v určitý patový situaci, protože slíbil, že všechno, co bude vycházet na Series X, musí být na Series S. Ale výváři přesně tohle nechtějí, ti někteří. A říkají, měli byste umožnit, aby hry vycházely třeba jenom na Series X. Jenže pokud by na to Microsoft Kevnul, tak by porušil, tak by si se potěšil výváře, ale porušil slib, který dal hráčům, který dal vlastním zákazníkům. A na druhé straně je pochopitelně ten tlak který těch autorů, těch videoher. No a teď tady máme dva takovýhle čerství příspěvky na tohle téma, který velmi rozčeřili tu vodu. Nejprve se o docela slušný rozruch postaral Rý Devon Lane ze studia Rocksteady to je samozřejmě tým, který vytvořil Batmana, arkamskou sérii a momentálně pracuje na Suicide Squad Kill the Justice League a on tak reagoval na to velmi často diskutované oznámení, že Gotham Knights běží na konzolích jenom ve 30 fps. Zmiňovali jsme to i ve streamu. On se totiž zastal vývojářů z Warner Bros. Gates Montreal právě eh, eh, jako stran takových přístupů, které se objevily u nás a neberte to tak, že jako já útočím na vás, pokud vám vadilo 30 fps v Gotham Knights, to není nic proti vám a Taky si všim, že prostě spousta lidí říká, no jasně Warner Bros. Games Montreal, tak oni jsou líní, prostě jo, neochotní, nechtějí to dělat, vykašlali se na to a bránil je a říká, tak to není, prostě Xbox Series S je brambora, není o moc lepší než předchozí generace, to znamená jako Xbox One a jako zastal se jich a jako poměrně otevřeně teda mluvil o tom, že prostě i tohle může být důvod, proč se ty chyby nebo takovýhle nedostatky projeví na těch potenciálně silnějších systémech, jak by někdo mohl argumentovat, tak proč to jinde není jinak. Ale vtipný je, že později smazal nejen ten svůj tweet, ale rovnou smazal celý svůj účet. Zřejmě v důsledku ne nějaký jenom veřejný kritiky nebo nějaký hádek, ale možná něčeho zvedení, ale to nevíme, to je jenom spekulace. No a pak na tohleto vlastně stejný téma reagoval Ian McClure z nezávislého studia Bossa, to jsou autoři Surgeon Simulatoru nebo I'm Bread, I'm Fish, jejich hry určitě znáte a ten tvrdí, že se dokonce v minulosti snažili vývojáři na Microsoft apelovat, aby je nenutil upravovat svoje hry pro Series S, že Microsoft naopak ale po nich teda žádá to, že musí být na obou těch konzolích a McClure napsal, může to znít podivně, ale důvod, proč to teď často slyšíte, je ten, že mnoho velkými písmeny vývojářů už rok sedí na schůzkách a zoufale se snaží dosáhnout toho, aby byly požadavky na podporu Series S zrušeny. Studia si prošla vývojovým cyklem, kdy se konzole Series S ukázala být koulí u nohy a nyní, kdy se hry pevně vyvíjejí s ohledem na nové konzole, nechtějí týmy tento proces opakovat. I on, ale následně se stáhnul z toho Twitteru, nesmazal účet, ale zamkl ho pro veřejnost. Je to prostě jako velmi nepříjemný. Obecně tíhleti kritici tvrdí něco v tom smyslu, že nestačí jenom snížit rozlišení k tomu, aby, nebo, nebo kvalitu té grafiky, aby ta hra tam běžela obstojně. A protože nejsem programátor, technik, a jako jsem ochotný si to připustit, tak prostě můžu pracovat jenom s informace k tomu, který dostanem a nejsem schopen posoudit, zda hmm. zdá jako je ten, ten problém toho Series S tak vážný, že se může promítnout i pak do těch výkonnějších konzolí. Protože i já si samozřejmě můžu jako hráč logicky, tak jako všichni ostatní, jako určitě vypokládat to tásko, no dobře, no tak je to nejpomalejší, tam by to běželo v nejhorší kvalitě, nejhorším frame rateu, ale proč by nám to teda na PS5 nebo Xboxu Series X v případě třeba těch Cotton nemohlo dát těch 60 FPS? Ale je ten problém zakopaný u Series S Nevím, protože jsem like. Hmm. No, těžký téma, ale jak říkal, možná se k tomu vrátíme pak ještě někde na nějakým příhodnějším místě, než jsou novinkoví souhrny. Pojďme k novým projektu Willa Wrighta. Určitě, pokud jste hráli třeba Sims nebo Sims, tak dokážete si vzpomenout, kdo tenhle muž je. Je to jeden z vizionářů, legendárních vývojářů, člověk, který právě se stal autorem nebo byl autorem mnoha slavných videoher. No, a on se vrací zpátky do této branže s novým titulem, vzniká v jeho studiu Gallium Games. A ten titul se jmenuje Vox Wars. Samo o sobě, mohl by to být zajímavý, říkám, no, tak jo, a hra od byla Wrighta. Jenomže tahle hra, dámy a pánové, rok poté, co se zdálo, že všechno už jako tak utichlo a trh s kryptoměnami, neříkám, zkrachoval, ale velice oslabil, tak on tvrdí, že to je hra, která bude založená na blockchainu. A v podstatě v rozhovoru pro magazín Axios, kde tu svoji hru představuje, po té, co zveřejnil takový video, který budete sledovat pravděpodobně během téhle té novinky, tak zopakoval takový všechny ty řeči, který prostě měl. Že i, už jsme to měli uh, za sebou. Přesně, už máme všechny za sebou, ale on to prostě přitáhl znova a je to takový jako zvláštní poslouchat to, protože uh, on skutečně mluví o těch věcech, které byste tak jako očekávali. Prostě je to sdílený svět vy si budete kupovat ty pozemky za peníze skutečný a budete za ně kupovat nějaký NFT tokeny, který prostě vám jako zaručí, že jste majiteli toho pozemku. Taky si budete kupovat postavičky do té hry. Můžete a nemusíte samozřejmě. Postavičky, které vycházejí ale z nějakých licencovaných děl. Takže například jsou to trollové od Dreamworks anebo třeba postavičky ze seriálu Walking Dead od AMC. Ty si můžete koupit jen tak namátkou třeba ten balíček, ve kterým najdete jednu postavičku z od DreamWorks a ještě myslím nějaké kosmetické věci, tak ten stojí 0,87 ether, takže stojí asi 12,86 dolarů. 1286 dolarů. To je dost peněz. peněz. Ty pozemky zatím nejsou nacněný, ale hádám, že pokud se budeme bavit o hře, jejíž jméno jsem úspěšně opět zapomněl od 22 Kents a taky uh, jsem Pítra na tom no, uh, tak v té jejich hře jste si mohli koupit pozemky za desítky tisíc dolarů. Ne, co mohli koupit, nemohli, protože jste to nestihli, protože se našli lidi, kteří to hned koupili. No a právě podobně jako v té hře od 22 Kens, jejíž jméno jsem úspěšně zapomněl, tak ve hře Vox Vers budete, jak říkám, kupovat si pozemek, na tom pozemku můžete uh, těžit například nějaký zdroje, které se nacházejí v té půdě, anebo nahoře něco stavět. Nějakou věc, třeba nějakou atrakci pro ostatní uh, hráče. Nemusíte ale jenom kupovat, můžete jenom pronajímat. Takže uh, sám pak vlastně byl v raj, tak trochu na obranu té hry, říká, že se to vlastně rozdělí uh, celý to publikum té hry do třech typů hráčů. Uh, budou tady ty bohatí, ty velryby, ty whales, kteří si za ty kryptoměny budou kupovat ty postavičky, ty pozemky. Pak tady bude taková střední třída. To je dobrý, že to takhle sám nazývá, teda. se tam nebojí. On tam vlastně říká různé věci. Jako, já se k tomu dostanu za chvilku. Střední třída, ať to ani nepřesk tak střední třída, ta. Bude platit těm vlastníkům pozemku nějaký jako nájemný, aby tam mohli být a využívat jako to, ve logicky, světě, a pak prostě od, odvádět nějaký jako části svých zisků těm kdo to vlastní a zbytek to bude ta většina těch hráčů, kteří to budou jako užít, jako použít to prostě jako místo, kde si jako vyblbnou mm -hmm. a po, pokecají se spolu a zajezdí se na nějakých atrakcích a ty to budou mít jako free to play. A těch prý má být jako drtivá většina, okay. samozřejmě. Takže to je nějaká jeho, jeho vize. O těch velrybách, což je jako termín, který se prostě používá. Whale, hmm. je to stejně jako fish, třeba já nevím, v karetních hrách, prostě někdo jako přijde se nechat ulovit, když to řeknu takhle. Tak ty velryby, ty, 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 ty velké ryby, tak ty prej, on říká, jako nenutně potřebujou, jo? že prostě ví, že jako by bylo fajn, aby to spíš jako užili ty lidi jako ve free to play, ale pak řekne, když se objeví ty velryby, tak je budeme umět využít. Víš, že prostě takovýhle jako různý zvolání, jo? nebo pak třeba mluví o tom, že jako ty NFTčka jako nepotřebuje, nebo ten blockchain nepotřebuje k tomu, aby jako, jako emitoval ty NFT O to jako nejde. Je mu jde o to, že je to zabezpečený způsob obchodování mezi lidma. Jo? A takhle to jako hmm. stojí tam prostě s ukazovátkem před, před, tou, před, tabulí a prostě ukazuje nějaký jako modely a to, jak ta hra bude vypadat a fungovat já nechci znít jako nějaký kritik nebo automaticky odmítač tohle z toho, ale mě to vlastně jako přestalo bavit v momentě, kdy jsem se dozvěděl, že to má být něco s NFT, protože mi to prostě jako neoslovuje a nejsem rozhodně sám. A tím neříkám, že se schovávám za nějakou většinu, ale prostě přijde mi, že to je s křížkem po se trochu. A tady bylo mi něco veselějšího. Asi si vzpomenete na chlápka, o kterém jsme vám vyprávili, který strávil 6000 hodin v Red Dead Online na Stadia a byl docela smutný, říkal, že vůbec ten nejsmutnější za zrušení této služby, tak jako říkal, vy si myslíte, že jste naštvaný, ne, to já jsem naštvaný, ale nemusí být už naštvaný, může být naopak šťastný, protože Rockstar mu hodil záchranný kruh, protože udělá account transfer pro nejen něj, ale všechny hráče na stejdy, podobně jako společnosti Bungie, IO Interactive nebo Zenimax Media a hráči budou mít možnost přesunout svoje peníze a zkušenosti a svoji postavu zkrátka ze stejdy na jiný účet, zdá se na libovolné platformě přes Rockstar Social Club, zatím Rockstar nezveřejnil ty podrobnosti, jak to přesně bude fungovat, ale ten slip už padl, není to něco, co prověřujou, je to něco, k čemu by mělo dojít. Já nás zase vrátím k té kauze kolem Bionety, respektive kolem daberky, Bionety ve hře Bioneta 3. Nechci úplně opakovat celý ten příběh o Heleně Taylor, původní daberce, Jennifer Hale, nový daberce, Platinum Games, Hidekim Kamio a tak dál, protože to je něco, co jsme tady rozebírali v mnoha novinkových souhrnech, ale posouvá se to celý ta kauza někam dál. Naposledy jsem tady mluvil o tom, že Jason Schrier na základě informací, který získal od dvou anonymních zdrojů, tedy nejmenovaných zdrojů, ale zdrojů údajně obeznámených situací kolem toho dabingu, tak trochu popřeli ty slova Helen Taylor o těch financích, o tom honoráři, hmm. že se měla dostat tři a čtyři tisíce dolarů, ale za jedno sezení, takže dohromady asi 15 tisíc dolarů. Ona se proti tomu dost ostře jako mm, ohradila, řekla, že to je výmysl, ale že Platinum Games se tímhle tím jenom zachraňuje zadek. Pak přišlo vyjádření od té Jennifer Hale, tedy té uh, aktuální daberky, ta Prostě uklidňovala tu situaci, ale nic vlastně neřekla. A teď přichází vyjádření od Platinum Games, tedy od autorů, vývojářů té samotné hry. Objevilo se na sociálních sítích, ale vlastně to jako nic neznamená, protože je to takovýto obecný diplomatický, řekněme, sociálně přípustný vyjádření. Oni vyjádřili podporu všem, kdo přispěli k vývoji bajonety v průběhu let to se mi líbí, to vlastně do toho zahrnuli i tu Helenu Taylor, že jo, vlastně jako, což je jako fajn. Zároveň taky vyjadřují podporu komunitě, to znamená hráčům, kteří stáli u toho zrodu, to jsou ty vášní, jo, který prostě pohánějí ten zájem o tu hru. A pak vlastně explicitně říkají, že podporují Jennifer Hale, tedy tu novou daberku, a podporují proto, co říkala, to znamená, aby se lidi jako trochu uklidnili a podívali se na to z nadhledu a nebyli na sebe zlí. A proč to vydali, asi jako dokazuje ten poslední řádek nebo poslední věta, oni žádají, tedy zástupci společnosti Platinum Games, aby hráči, fanoušci, lidi obecně upustili od agresivních komentářů nasměrovaných k Jennifer Hale hmm. a zároveň taky k členům týmu, který pracuje na Bajonetě. Teď je to tak jako v autu bych řekl, sama Helena Taylor říkala, že už to chce hodit za hlavu a chce se vrátit ke svému životu, životu na divadle, Tom, ale nevím, nevím, si nevím si jestli se to podaří, přesně tak, uh, ta hra vyjde a bude v ní mluvit Jennifer Hale, to je jako to podstatný. Hmm. a pokud z nějakého důvodu to vy chcete bojkotovat, tak vám to nikdo asi nezabrání, abyste to udělali, ale teď asi budeme se čekat, jestli se to ještě někam bude posouvat. Z velice zajímavý modifikace Fallout London, kterou bych vám určitě vřele doporučil, abyste sledovali, z zmizí nemrtvá britská královská rodina, protože Fallout London, jak už název napovídá, nás vezme samozřejmě na britský ostrovy a původně vývojáři počítali s tím, že by se tady objevila Alžběta II. a Charles Karel, co by gůlové. Co by gůlové. Nicméně teďka oznámili po smrti jejího veličenstva královny, že ona ani král Karel, Prince Charles původně, jak to bylo zamýšlený, se neobjeví. Jasně. Samozřejmě tím důvodem je určitá pěta nebo snaha vyjádřit respekt, nevydat to hmm. v této podobě v poměrně nevhodnou dobu. Nicméně říkají, naznačou, hmm. že to vlastně jako nevnímají jako nějaký problém, katastrofu nebo něco, co by je úplně vykolejilo a jsou s tím úplně v pohodě, protože to údajně vždycky byl jejich plán. Byla ne, nevydat to, ale ten plán byl takový, že pokud Alžběta druhá zemře dřív, než oni tu modifikaci vydájí. Hmm. Tak se, tak, tak se tam tenhle ten obsah nedostane. A autoři i dodali, citlivý, no. že je. To zní nehezky, ale jedno, co fanoušci k tomu napíšou, co napíšete do komentářů, kolikrát řeknete, že vám to nevadí, že vás to neuráží, že nic na tom už se nezmíní na tom to rozhodnutí, mm. že je definitivní a že nemá smysl žádný jako přesvědčovat. A já to vlastně docela chápu, protože by asi od té smrti muselo uplynout. Jako Mnoho let, mnohem přesetá, delší část, aby zase na to šlo pohlížet s určitou nadsázkou. Nicméně je to zajímavost a hmm. aspoň jsme v rámci toho video updateu, který tomu tým věnoval, viděli artwork, jak mohli tedy Charles a Alžběta vypadat v tom světě. Co by gůlové. Co by gulové. no. Dobře. Pojďme k jízdnímu řádu. Dali jsme dohromady takový jako data, ne všechno jsou data vydání, ale uh, chápete, jak to zpracováme. To první ale datum vydání je, protože od dnešního dne je dispozici Football Manager 2023. Jak už bylo zvykem u těch předchozích dílů některých, tak je to vlastně Early Access Beta, uh, která se pak přetaví uh, toho 8.11. Uh, na plnou verzi. Do té doby vyjde nějaký updaty a výváře jednoduše nezaručují, že všechno úplně 100% bude fungovat, ale ono bude, určitě to víte. Pokud uh, chcete si koupit Football Manager už teď, tak teďka do toho 8. listopadu máte možnost i Early Access betě ušetřit 20% z té ceny, což mi přijde jako docela dobrá nabídka. Další informace se pojí s Halo Infinite, protože ve stejný den, kdy dorazí v plná verze Football Manager 2023, to znamená 8. listopadu konečně dorazí taky ten slibovaný Forge mod, to znamená možnost vytvořit si vlastní mapy a taky ta kooperace hurá, ale ne hurá moc, protože jak si určitě pamatujete, tak výváři z 3, 3.4.3 zrušili. Hmm screen, takže ta kooperace bude vysloveně online. Takže, hm, OK, dobře. samozřejmě tohle všechno dorazí, součástí, bude to součástí tzv. winter updateu, zimního updateu, ten přinese i nový battle pass s 30 levelama, takže budete moci levelovat a získávat nějaké další odměny. A dorazí taky nový mod, Covered One Flag, takový mod, ve kterém se bude hrát na kola a budete, budete sice sbírat vlajku, ale v trochu jiných pravidlech. Já jenom připomínám, že Halo Infinite vyšlo 15. listopadu 2021, mm -hmm. tak dovršej skoro rok mm -hmm. čekání na Forge a na kooperaci. Přitom kooperace měla být jedním z hlavních taháků té hry, když měla vít. takže tolik asi k tomu. Další informace, ta je taková trochu zmatená, vlastně to není moc datum vydání, ale dostaneme se k tomu. V těch dokumentech Microsoftu, který byly právě poskytnutý tý, těm britským regulačním úřadům, tak se objevily nejrůznější věci. A jednou z těch věcí, a zase to je taková ta retorika toho, my jsme Microsoft, tady máme jako Xbox, jsme Activision, platíme hodně peněz, ale my jsme takový ty, jako taková ta chudá děvečka, jo, protože tady je ten pán a to je, to je jako Sony. A Sony má prostě spoustu věcí a taky mají exkluzivity, říká Microsoft v jedné z těch částí toho dokumentu. A jak si všimli redaktoři magazínu Tech for Gamers, tak vlastně Microsoft uvádí, že na rok 2023 to důležitý, na ten příští rok chystá Sony řadu exkluzivních titulů, které budou mít jenom oni. Tak se podívejte a říkají, že to bude Spider-Man 2, Wolverine, nějaký Horizon, Final Fantasy 16 a Forspoken. Na no toho se logicky chytli média a ptají se, jak to Microsoft myslel. Protože ano, Spider-Man 2 má být příštím hmm. roce. To nedávno ostatně výváři z Insomniaku potvrzovali. Horizon, Call of the Mountain, pravděpodobně myslí a to by měl být titul, který by měl doprovodit do prodejů PlayStation VR 2. Final Fantasy 16, dneska jsme o tom mluvili, v létě příštího roku. Forspoken má taky být příští rok, ale co ten Wolverine? Další velká hra od vývářů z Insomniaku. Je pravděpodobný, že v jednom roce vyjde Spider-Man 2 a Wolverine, mně to pravděpodobně nepřijde a přijde mi to jako chyba, hmm. nebo mi to přijde jako špatná formulace té věty a možná tím jednoduše Microsoft. Myslel, že Sony má od roku 2023 taky nějaký další exkluzivity a tohle vyjmenovali. Některé média to interpretují tak, že to automaticky vyjde, někdo nad tím trochu pochybuje, mně mm. to prostě přijde jako chyba. No myslíš, už když že, to oznamovali, tak nic se nás to My nemůžeme být, být tak tak brzo. Že jo? My jsme dělali první teaser, prostě, jaké je Wolverine, prostě na baru a mm. o týře nevíme nic. A fakt, jako Insomniac, jak sice si to jsou, jako uh, produktivní lidi a vlastně já nevím, v pěti letech vydali čtyři velké hry. Vlastně ale... v jednom roce dokázali vydat má se a se a klenka. Přesně, ale, prostě, ale stejně. Jasně, no, přesně jako dvě takhle velké hry si myslím, že prostě jednoduše nedorazí. Další informace ta se týká Overwatch a dvojky a navazu na tu zprávu, kterou jsme tady před několika dny, týdny spíš mluvili nebo interpretovali, a to je to, že z line-upu hrdinů zmizel Bastion a Torbjörn, zmizeli kvůli tomu, že měli chyby v těch svých ultimátkách, vývojáři z Blizzardu ale už mají pro ně datum, kdy se vrátí zpět do toho line-upu v plné síle, a to včetně tedy těch hodnocených zápasů, a bude to 25.10. No a poslední informace, ta se týká Grand Turismo jak tady o tom mluvil, když se objevily ty siluety nových aut, které by měly dorazit s novým updatem, tak teď už je to potvrzeno, protože update na verzi 1.25 vyšel. Vyšel na P4, na PS5 samozřejmě. A já teďka už se nebudu zabývat tím, co přináší nad rámec těch aut, protože toho obsahu je docela dost. Jsou to nějaké ty věci v tom menu a tak dále. Ty jsi to tady rozebíral, ale ty auta potvrzeno Maserati Merak SS80, Mazda Roadster NRA, Nissan GTR, Nismo GT3 z roku 18, Nissan Skyline 2000 GTR z roku 73 a ten si můžete koupit právě v tom Legend Cars. ty zbývající si jak vyjezdíš si, nebo jak je získáš? Může být v normálním obchodu, pak normálním je ten Legend, vlastně. anebo i v něco, co objevuje z těch starších bazarů, že se to točí. Díky ale není to tam to, vždycky. To je to. Tak jo, pojďme na další novinku, to bude stručný, protože nechceme nic prozradovat, nechceme udělat žádnou botu, ale říct vám to musíme, protože to je poměrně velký Blizzardu zase něco uniklo, tedy ne jejich vinou, ne vinou vývojářů, ale Blizzard postihl další únik, obrovský únik materiálu z Diabla 4, protože běželo testování endgame beta Diabla 4 a samozřejmě při té příležitosti všechny účastníky Blizzard důrazně požádal, aby nic z toho nikde neukazovali, že to je tajný. Tak hráči žili, natočili to a ukázali to. Takže venku jsou hodiny hodiny videí z Diabla 4, který samozřejmě tady vám ukazovat nebudem, to absolutně není možný, ale jsou tam někde venku a já to neříkám ani z toho důvodu, aby jsme vás nabádali, děte, okamžitě se na ně musíte podívat, ale třeba i prostě z toho důvodu, že to mají ty firmy vlastně docela těžký, když dělají ty uzavřené věci. To jo. Uh, já budu chtít mluvit chvilku o Naughty Dog, studiu, který stojí samozřejmě za hrama Jako je Uncharted nebo Blasto Vás. Uh, pokud se sledovali naše vysílání v tomhle týdnu, tak jste si uh, museli určitě všimnout, bylo to tento týden? streamu uh, Uncharted Legacy of Thieves Collection? Bylo. No. Bylo, viď? Jo, To bylo někdy za začátku Uterý, no. týmy, když ty si nějak odcházel a dohrával. Hmm. Přesně tak. tahle uh, ta kolekce Uncharted a Uncharted Lost Legacy, dorazila i na PC, po té, co na začátku roku vyšla v té vylepšené verzi pro PlayStation 5. No a na blogu PlayStationu mluvil viceprezident Naughty Dogu Christian Gedling uh, o tom, co to vlastně pro to studio znamená a on označil to vydání uh, vlastně jejich uh, jako vlajkový lodi nebo, nebo hrám z vlajkový, uh, vlajkový se... Vlajkový se je to tak? Jo, jasně, jo, Tak on prostě to označil za určující a transformační moment pro Naughty Dog jako, jako studio. Označil to za skvělou šanci, jak se přiblížit dalšímu publiku a taky vlastně se pohroužel do vysvětlování třeba toho, proč nevyšlo na PC Uncharted 1, 2, 3. to znamená hry z Ery PlayStation 3. On samozřejmě říká a chválí ty hry, že jako prostě ve zkouště časem neustále jako jsou schopní obstát, ale že si myslí, nebo že dospěli v Naughty Dogu k tomu, že ta jejich kvalita už by neodpovídala současným nárokům PC hráčů hmm, To že by ty přesně, že by ty hry, hry musely jako významně přepracovat, hmm. jo, možná jako skoro zremejkovat, aby je bylo možné na tom PC sebevědomně vydat a vlastně jasné. očekávat nějaký kvalitní hodnocení. Takže to je ten důvod, proč tam ty hry nejsou a jako Dále se k tomu nevyjadřuje, ale skoro mi to zní, že to dok nechce dělat, jako že to není, jakože musíme je předělat a proto to bude trvat nějakou dobu. Hmm. Tak to na mě působí, že to spíš dělat jako nechtějí. Uh, taky zároveň je nutné připomenout, že dok nepracovali na těch portech nebo řekněme, ale jo, vlastně portech, PCčkových portech, ty vylepšený PS5 verze kolekce Uncharted 4 a Lost Legacy spolupracovali taky s Iron Galaxy, takže to byla vzájemná práce a to jim údajně, tedy ty Dogu, otevřelo oči v tom, jak se právě ty hry skutečně vyvíjí pro to PCčko, takže si vyzkoušeli spoustu věcí, jako je prostě, jak nastavit podporu širokou monitorů, jak zpracovat ovládání, nastavení právě třeba těch grafických možností a detailů, ale třeba taky že společně řešili s lidmi z Iron Galaxy, to, jak vyřešit v Lost Legacy Lockpicking, který je na vlastně namapovaný, nebo je jeho součástí vibrace a vlastně ty, když necejtíš, kde to je, tak nemůžeš správně tam ten šperhák zasadit, takže museli opravit trochu graficky, aby to šlo na myši s klávesnicí. Každopádně se těší na Last of Us Part 1, který na PC vyjde a na nějaký další projekty, ve kterých chtějí pokračovat. V další dovince se podíváme na hru Pilot Wings 64, jak už název napovídá, jedná se o titul z Nintendo 64, který dorazil na Switch, prostě jsem toho předplatného v té emulované verzi a Nintendo se ho pokusilo trochu vylepšit. Vylepšit mu frame rate, to samozřejmě by mělo hráče potěšit, protože každý vylepšení dobrý. Jenže se ukázalo, že to možná nebyl tak úplně dobrý nápad. Protože v důsledku toho vylepšeného frame rateu se pokazila jedna z úrovní hry Pilot Wings 64 a paradoxně je to úroveň, která má být relaxační, která má sloužit ke kochání, která má sloužit k tomu, že se tak prolítneš, odpočínej si trošku, podíváš se, uděláš si nějaký obrázky a podobně. A to byla úroveň, ve který si prostě letěl, ovládal tu hru, tu a tam něco jako zmáčknul, aby ses udržel v tom vzduchu. Mm. Tak to fungovalo dřív. Teďka v té emulované verzi je to prostě prej skoro nehratelný. Musíš drtit to úplně šíleně prostě, aby ses jako udržel ve vzduchu a stejně to údajně nejde. Určitě je to chyba, kterou vývojáři nebo Nintendo opraví v tomhle případě, ale do, docela jako blbý přelídnutí. Moje hmm. poslední novinka, poslední, ano, se týká, se týká Microsoftu a vlastně znova té akvizice Microsoftu, tedy akvizice Activisionu ze strany Microsoftu. My tady vždycky znamenáme Activision a Blizzard, jako dvě herní velké společnosti, ale samozřejmě jsme zapomínat na King, protože King je velký mobilní moloch a právě i to je zájem Microsoftu, dostat se víc na ten mobilní trh, to potvrzoval Spencer už mnohem dřív, než jsme řešili tyhle všechny detaily, o té akvizici, takže ten zájem o jako mobilní hraní určitě Microsoftu sílí a je a vidějí právě skrz King tu příležitost. No a právě skrz dokumenty zase tomu britským úřadu pro hospodářskou soutěž, z nich vyšlo najevo, že Microsoft chce vytvořit vlastní digitální obchod na mobilních jako platformách nebo pro mobily. To, že má, že chce přímo konkurovat Google a Apple, tedy Google Play a App Store, a ačkoliv vnímají a chápou, že to nebude snadný, tak tam prostě chtějí nabídnout dobré věci, hry a přilákat tam hráče. No a vlastně zmiňují v těch dokumentech rovnou hry, které by tam jako dali, jako kterými by lákali ty lidi, třeba Diablo Immortal, nebo Call of Duty Mobile, nebo Candy Crush Saga. To jsou všechno strašně obrovské hry, které by potenciálně mohly být exkluzivní na tomhle s tom mobilním jako hmm. storu. A to je jako hodně zajímavý, řekněme. Uh, samozřejmě uh, Microsoft obecně chce prostě usilovat o to rozšíření uh, mobilu, co by platformy, kde se uh, dá vstoupit do ekosystému Xbox, takže by to určitě to bylo nějakým způsobem navázaný a vlastně tím ještě zpětně podpořit ty věci jako cloudový hraní přes mobil, jo, cloudový hraní samozřejmě z, přes Xbox, uh, Xbox uh, Cloud Gaming, takže je to taková jako věc, která se prostě v Microsoftu rodí a chtějí to prostě si na to šáhnout. Cítějí taky, že ten trh je obrovský, to taky Spencer říkal několikrát, loni třeba v srpnu pro Bloomberg, řekl, že prostě mobily jsou největší trh, 1,5 miliardy hráčů a tam prostě potřebujeme taky jako vstoupit, takže ten záměr je prostě jasně čitelný. No a ta poslední taková zprávička, která se s tím pojí, tak je vlastně to, že v rámci zase těch dokumentů a zveřejňování těch dokumentů, tak jsme vlastně poprvé konečně dostali od Microsoftu číslo, který reprezentuje počet majitelů Xboxu. Nebo spíš líbí se dalo říct, jak velká je komunita hráčů s Xboxem, protože tam není specificky uvedeno, kolik lidí si koupilo Xbox Series, kolik lidí si koupilo Xbox One nebo 360, ale mluví se o aktivní komunitě hráčů s Xboxem a těch je 63,7 milionů hráčů, respektive jich bylo ke konci loňského roku. Mm -hmm. Takže to je číslo, které by prostě mělo zahrnovat ty hráče, který prostě hrajou na Xboxu do konce loňského roku. Nejsou tam započítaný píř, a mobily, když jsme se bavili o tom ekosystému, takže pokud na PC používáte aplikaci Xbox nebo máte jeden účet Microsoft a tak dále, tak to do toho započtení není. Je to prostě jenom čistě jako počet uh, funkčních uh, konzolí Xbox, na kterých někdo hraje. No a uh, zase to v těch dokumentech porovnávají s tím, jak je velký ten uh, konkurent, to znamená Sony, a uh, proč vlastně by měli mít právo na to uh, si stáhnout pod sebe nějaké exkluzivní značky, protože uh, loni nebo ke konci loňského roku mělo PSK -ko tu komunitu hráčů na. Uh, na 151,4 milionů uh, hmm. uživatelů a Switch 103,5. Uh, ty to mají vlastně ještě v kratší době. Takže Uh, tohle to je taková informace, která je strašně zajímavá a uvidíme, jak s tím naloží ty regulační orgány. Dobrá, je tady úplně poslední zpráva tohoto toho souhrnu, ta už bude velice stručná. Týká se Markus Lechta, to je jeden z bývalých spoluautorů, se Halo, který teďka pracuje na nějakým příběhovém Battlefieldu, mám pocit, ve studiu někde v Seattleu A ten byl tázán na Twitteru, jakou vlastně budou využívat v budoucnu technologii. To bude Frostbite, bude to, to nějak upravovat. Vypadalo to, že ten dota smíří tím směrem, že už to možná není tak super engine jako bejval A Markus to tak jako nekonkrétně jednou větou naznačil, že Frostbite ano, skutečně bude potřebovat nějaký upgrady a vypadá to, že se tady schyluje k nový verzi Frostbite, že se dočkáme nějakého výrazného vylepšení. Nic dalšího, o tom ale nevíme. A nic dalšího, pro vás nemáme informace s tom šíleně dlouhým zase novinkovým souhrnu. Tak pojďme ukončit tenhle ten týden, Jirka to počítal. 13 videí jsme vydali. Dosud, ale to už spolu diváků neplatí, protože tohle je 14. Tohle je 14. Tak vidíte, 14 videí v jednom dni. A to není E3, to je prostě jenom Vidíte to? A to ten duo. Pořád je proč, kam už, růst? proč už nesmím nic Příš říkat. Příští jde do no, Road tu, prostě 14 <laughs> videí v jednom dní. <laughs> no, Znám prostě. lidi, kteří by to dokázali. Já taky. Takový ty různý lidi na YouTube. No nic, tady jde. Tak Já se však. mějte hezky. Tak jo, mějte se hezky. Ahojsky. Ahojsky? Ahojsky? Ahojsky. Ahoj, to je skoro jako zdravíčka, ale lidičky. Lidička a zdravíčka. Dost, vypněte nás, prosím. Ahoj. Ahoj. Oh. Čau.